Dobrý den, já vás všechny vítám ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Vítám vás u našeho talk show pořadu Rozhovory nejen o víře. A dneska tady mám vzácného hosta, mám tady Báru. Báro, vítej. Děkuju. Tak a já prozradím na začátek, že my se známe už pár let. Nevím, vůbec si nedokážu odhadnout kolik. Vím, že pocházíš z Jirkova, říkám to dobře? Chomutov Jirkov. A já jsem tě pozval kvůli tomu, že vlastně se známe z církve a potkali jsme se v Ochranově, v Hernhutu. A já vím, že ty jsi prošla učednickou školu YWAM, Mládež s misí nebo s posláním, jak se teďka říká. A že jsi byla na misích mnohdy a vím, že teďka žiješ ve Spojených státech. Tvůj jediný manžel je Američan a máte jednoho syna a teďka čekáte další dítě. Je to tak? Ano, je to tak. Dobře. Za dva měsíce nebo ještě méně už, no. Dobře. Tak to je fajn. Takže já se ti zeptám, jak jsi uvěřila, nebo jak jsi vlastně přišla do církve, jak jsi uvěřila v Pána Ježíše Krista? No, tak zajímavý vlastně příběhu si myslím je, že já jsem nikdy neměla okamžik v životě, kdy jsem nevěřila, že Bůh existuje. Přestože jsem vlastně vyrůstala v nevěřící rodině a když mi bylo asi 7, tak se moje rodiče začali rozvádět a stěhovali jsme se pryč s mamkou a s mýma třema sestrama a v té době jsme se začali víc zajímat o Boha a o víru, a hlavně moje maminka a nejstarší sestra. A my jsme po několik let chodili do adventistického sboru a potom později, vlastně o pár let později do církve bratrský, kde vlastně jsme se opravdu potom všichni tři postupně v jiných časech rozhodli opravdu vážně následovat Pána Ježíše, ale pro mě to nebyl takový ten jeden okamžik, kdy jsem se rozhodla, ale bylo to spíš takový postupný přibližování se k Bohu. I když jsme vlastně byli nevěřící rodina, tak mamka mě vždycky učila tu modlitbu Andělíčku můj strážníčku a tři křížky na čelo a takovýhle věci. A nevím vlastně proč, protože ona Boha nevěřila. A vlastně tak jsem měla takovou jakoby dětskou víru a s Bohem jsem si povídala, přestože jsem ho neznala. A potom, když mi bylo asi teda teď 11, tak si pamatuju moje první vážný rozhovory s Bohem, kdy jsem mu říkala, že ho opravdu chci následovat. A když mi potom bylo asi 13, tak jsem se rozhodla, že se chci nechat pokřtít. A tak jsem byla pokřtěná. No, když už mi bylo 13 zhruba, takže před spoustu let už teďka. No a od té doby vlastně si pamatuju, že když mi bylo asi těch 13, tak ta organizace Izachar na severozápadu Čech na mě měla hodně velký vliv, všechny ty go-campy, konference a kruh přátel, který jsem... Rozumím tomu. Tak, teďka se mi tady, se přiznám, trošku seká spojení. Já jsem tady v pohodě. Dobře, já jsem tady v pohodě a nevím, proč se mi to takhle seká. Dobře, zkusíme to dál, snad to bude dobrý. Tak a já teďka, když bychom udělali střih, tak my jsme se potkali už podle mě před možná 7 lety zhruba v Ochranově v Hernutu, v místě, kde byla obnovena jednota bratrská, kde ty si působila, tuším, v tom Jesus House nebo Jesus House, což je vlastně jednak církev, jednak komunita, že jo? A měla si vlastně to uhojit, protože tam je velká základna, velká báze mládeže s misí, mládeže s posláním, tak si tam vlastně chtěla jít na tu školu. A já vím, že nějak Pán Bůh to dal na srdce několika vedoucím z naší církve Křesťanská společenství, vlastně, aby jsme ti v tom pomohli a to se podařilo a ty jsi tu školu udělala. Je to tak? Tak to je skvělý. To bylo úžasný, no. Tak to je skvělý. Tak to je skvělý, takže jim za to děkujem takhle po letech.
Jinak teda, jinak teda taky pozdravuju od Marka Prosnera, který už je teďka pár let seniorem křesťanských společenství, tak tě taky pozdravuje. Dneska jsem s ním mluvil a říkal jsem, že budeme dělat rozhovor. Takže takhle. Takže ty jsi udělala školu a byla jsi na nějakých misijních výjezdech. Kam ses dostala? Tak vlastně už většinou ty DTSky, ty učednické školy od Vajvemu, těch prvních čtyři měsíce nebo tři měsíce jsou víc v jednom místě na té základně a potom se jde na výjezd. Ale moje byla jiná tím, že my jsme už hodně cestovali během těch prvních čtyř měsíců. A protože to byla DTSka zaměřená na vlastně poznávání Evropy a Božího srdce pro Evropu. Takže slyšíme se dobře tam? Vidím, že se ukazuje něco. Tak to, tak vlastně jsme cestovali hodně po Evropě, asi jsme se dostali do 4-5 zemí. V Holandsku jsme byli asi na měsíc, potom v Maďarsku, ve Francii, na Ukrajině, v Hamburku, v Německu na několik týdnů. A opravdu mi to v tom smyslu pomohlo poznat Boží srdce pro Evropu a získat takový nadhled. A nejenom být zaměřená na Českou republiku nebo jenom na Hernhut a Německo, ale opravdu bylo to určitě užitečné. A sloužili jsme v každém místě potom hodně evangelizací a tak dále. Ale, no a potom později na ten velký výjezd v druhé části té DTSky jsme vlastně jeli do Jižního Súdánu a do Ugandy a do každé země na měsíc. To bylo 2013. Takže to bylo v době relativního klidu v Jižním Súdánu. Ano. A to bylo hodně, hodně zajímavou zkušeností rozhodně. Kulturní šok jsem si myslela, že nikdy nedostanu, ale bylo to hodně jiný než u nás. Teda. Rozumím tomu. A ty ses taky vlastně velmi rychle naučila velmi dobře anglicky a německy, pokud vím, je to tak? Ano. Tak anglicky bych řekla, že určitě dobře, ale německy na tom pořád ještě pracuji, no. Ale dokážu komunikovat. Rozumím tomu. Tak. No, ale já pak vím, že se vdala, řekneš nám něco. Manžel byl taky z mládeže z misií, nebo jak to bylo? No, to je totálně boží příběh teda. Vlastně on nebyl z mládeží z misií, on dělal DTS koš tady ve státech, to je potom zase jiný příběh, ke kterému se ještě dostaneme, ale ten vlastně on ho Bůh volal na různý misijní výjezdy už po několik let, vlastně jel do Izraele poprvé a to byl takový začátek toho, ale v té době, kdy přišel do Hernhutu, tak on doprovázel svoji sestru do Anglie na DTSku. A potom řekl, bože, vím, že tenhle výlet ještě pokračuje, kam mám jet dál. A tři lidi mu řekli nezávisle na sobě, já si opravdu myslím, že bys měl jet do Německa. A jemu se nechtělo, protože část svého rodinného dědictví německého, tomu německému dědictví přisuzuje některé věci, které úplně nemá ráda svoji rodině třeba a tak. Tak jsem mu nechtěl do Německa, ale Bůh to učinil opravdu hodně jasným, že má jet. A potom přijel do Hernhutu, chvilku byl s Vajvemem jako dobrovolník, jenom asi na měsíc. Pak se musel přestěhovat, protože neměli míst a skončil v Jesus House. A právě tam jsme se seznámili. A postupně, pro mě to bylo teda víc jako rychlý, mě se líbil od začátku, ale pro mě to byl postupnější proces. A vlastně Bůh mu pořád říkal, zůstaň tady, já mám pro tebe něco opravdu hodně dobrýho. A když on chtěl odjet už několikrát, si říkal, je to malé město, už všechny znám, kam jdeme dál. A Bůh prostě mu pořád říkal, že tam má zůstat. On se hodně nudil, tak pořád vařil, měl všechny možné věci, tak byl pořád v kuchyni, tím pádem jsem ho pořád viděla, protože nebyl zalezlý ve svém pokoji, tak jsme strávili hodně času spolu nad jídlem, nad kakaem a u krbu, tak to určitě hodně pomohlo. A se skupinou přátel, nejenom teda my dva. A poznali jsme se, zjistili jsme, že máme opravdu stejnou vizi, stejný srdce pro, co se týká víry a směřování v životě a srdce pro Blízký východ a pro Evropu a další věci.
a že jsme byli na úplně tom stejném místě v Izraeli, při našem, naše první noc v Izraeli byla v tom, na tom stejném místě. Na té stejné střeše jsme se modlili, jedné organizace v Tel Avivu, tak to bylo hodně zajímavé, jenom několik měsíců od sebe, a to už bylo leta předtím. Hodně takových zajímavých spojení tam bylo a vlastně, když jsme se konečně rozhodli, abych to teda zkrátila trošku, když jsme se rozhodli si promluvit o tom, on teda se pochlapil a promluvil se se mnou, tak potom, vlastně hnedka potom, ten další den, mi můj sbor KSK v Jirkově poslalo A4 plnou prorockých slov, který pro mě přijeli, a všechno vlastně bylo potvrzení k našemu vztahu. Což bylo úžasné, protože já jsem se opravdu modlila za potvrzení, ale museli jsme učinit to rozhodnutí nejdřív a pak všechny ty potvrzení prostě nás zaplavily. Oni se za mě snažili modlit za můj výlet do Izraele, který byl potom asi za 2 měsíce, ale pořád jim Bůh mluvil o Americe a americkým Orlovi, který ke mně přilétá. Samý takovýhle slova ode všech, tak nevěděli, co s tím mají dělat, ale sepsali mi to. A já jsem samozřejmě věděla, co to všechno znamená. Tak to bylo super. No. A brali jste se v Evropě nebo v Americe? Brali jsme se v Čechách oficiálně na radnici, ale potom jsme měli velkou jako církevní svatbu v Hrnutu, v zahradě tam. Jo, jo. Ta je velká, ta zahrada, ano, potvrzuji. Dobře, a před kolika lety jste se vrátili, nebo jste odjeli teda do Ameriky? Ty jsi odjela, manžel se vrátil, tak před, jak je to dlouho? To bylo teďka před 3 roky, zrovna jsem měl výročí, tak vlastně hnedka po svatbě a po Líbánkách, potom ve Skotsku jsme se vrátili do Ameriky a od té doby jsme tu. Aha, a já vím, že ty si posílala zprávy, co je nového, tak vím, že jste dělali nějakou misijní nebo službu, nevím, jestli misijně sociální, mezi severoamerickými indiány, což se asi v Americe už nesmí říct mezi indiány, já nevím, jak to tam říkají, původními obyvateli, jo, native inhabitants nebo něco, nebo original inhabitants, jo, tak tam jste dělali nějakou službu, je to tak, někde v rezervaci, že jo? Jak? Ano, takže to vlastně bylo zajímavé, protože my jsme vnímali, že se máme odstěhovat, my jsme vlastně žili na pozemku rodičů Kejlebových, takže to byl jeden důvod, ale zároveň jsme cítili, že nás Bůh volá do Arizony, takže jsme se severozápadu vlastně přestěhovali tam, ale on nám Bůh nedal nic jiného než název toho města. My jsme neviděli, co tam máme dělat a prakticky vůbec nic jiného než to jméno. Takže jsme se tam jeli podívat, asi 20 hodin cesty je to, když se to zastaví. Zároveň jsme to měli jako náš výlet předtím, než budeme mít naše první dítě, já už jsem byla těhotná v té době. Tak jsme se tam podívali a v té době jsme zjistili, že tam je základna Vajvemu a rozhodli jsme se tam podívat a prostě jsme cítili, že je čas, aby Caleb dělal svoji učenickou školu, což on vždycky chtěl, ale Bůh mu opravdu zastavoval toho a že ještě prostě nebyl správný čas. Tak a já jsem se vždycky chtěla projít znovu DTS-kou, že by to bylo fajn s mým manželem, tak pokud už ji neudělal, tak se mi splnilo tohle přání. A akorát teda jsem nečekala, že už v té době budu těhotná a že budu rodit uprostřed DTS-ky. Ale teda k těm indiánům, nebo to už je ten politicky korektní název, nevím, tak budu říkat indiáni. Tak tam vlastně ta základna Vajvemu se soustředí na 2 kmeny v severní Arizoně, ten Hopi a Navajo. A hlavně na ty Hopi, což je nejstarší vlastně kmen indiánů v USA. Oni zůstali na stejném místě asi po 2000 let, uprostřed pouště. A my jsme vlastně, takže to bylo misijní, vlastně jedna studentka v té DTS byla vlastně z toho kmene. A takže naše služba vlastně byla hodně i vůči ní a hodně vlastně několika lidem na těch rezervacích taky, ale tím, že jsme vlastně měli to miminko a tak dále, tak jsme nebyli v určitém smyslu až tak
až tak na těch rezervacích jako ostatní. Ale máme několik přátelství, které stále udržujeme a lidi, kteří jsme byli schopni opravdu požehnat a seznámit se s nimi a získat hodně informací ohledně těch tradicí a jak prostě, jaký to je žít na rezervaci a narodit se jako, jako původní obyvatel Ameriky. Asi to je správný názor. Tady asi je dobrý poznamenat pro lidi, kteří to neznají, tak v těch rezervacích není ten život jednoduchý a je tam spousta sociálních problémů, spousta asi alkoholu a drog a kriminality a prostě není to taková ta Amerika asi, jak si lidi představují z těch seriálů nebo něco takového, že jo? Je to prostě asi hodně jiná ta Amerika. Vy jste tam bydleli v nějakým obytným voze nebo něco takového, ne? Nebylo to tak? Vy jste tam bydleli, to je, já nevím, jak se to řekne, Mobilheim, si myslím, že to říká česky, jo, že jo? Jo, Mobilheim, no. Byl vlastně. Ale bylo to větší, než, jako, než jsme potřebovali, takže to bylo úžasné. Takže jsme mohli potom, když se narodil Nathaniel, tak jsme mohli mít i rodinu tam a tak. A, což bylo velké požehnání, protože já jsem cítila, že opravdu potřebujeme vlastní místo. Nechtěla jsem být někde na palandách se spoustou ostatních lidí, už jako byla moje DTSka, že jo. A ani jako mít vlastní pokoj na té základně by mi nestačilo bývalo. Takže jsem opravdu chtěla mít vlastní ubytování jako rodina. A jsme plánovali domácí porod, takže i kvůli tomu. Jasně. pak jste se přestěhovali, teďka jste zase na jiném místě? Bydlíte? Teďka jsme zpátky teda u rodičů. Ano. A my jsme vlastně ke konci našeho času v Arizoně. My jsme tam zůstali i po DTS několik měsíců a jako dobrovolníci na té základně a dělali jsme různé věci praktické i teda služby s těma indiánama, ale v té době už to bylo dost omezený, protože se rozjel covid. Ale potom, když jsme se vrátili vlastně, tak jsme se vrátili s tou myšlenkou, že tady budeme jenom na 3 týdny, protože jsme se nechtěli stěhovat zpátky k rodičům prakticky. Teď už je s miminkem. Ale nakonec jsme tu zůstali celý rok, což jsme teda nečekali a asi bychom se sem jen tak nepřijeli podívat, kdyby jsme to tušili bývali. Ale Bůh to má všechno naplánovaný a načasovaný, takže nebylo to jednoduché, ale se tomu přizpůsobit. Ale Bůh nám řekl, že vlastně tím dalším místem je to městečko odsud na východ několik hodin, který už jsme měli vlastně na mysli hodně dlouho, akorát jsme ji nevěděli, kdy na to bude čas, co to je za 20 let, nebo příští rok, nebo kdy, ale Bůh nás tam opravdu směřoval a tam právě máme na mysli určitou konkrétní službu, o který se mě určitě zeptáš později. Ještě, jo, určitě. A tak, ale ty jsi říkala, že se stěhujete zítra, nebo jak jsi to říkala? No, my jsme se zrenovovali, teda Caleb zrenovoval, já jsem s dítětem, že starý ten přívěs obytnej, neviděli jsme, že je z půlky úplně schnělej, když jsme ho přijali jako dar, ale Caleb to všechno opravil a teďka vlastně to je tam krásný, je zrenovovaný, takže nám to bude stačit na zimu, pokud přesto vybudeme nějakou střechu a takže s tím se budeme stěhovat, no. Aha, takže vlastně zapřáhnete přívěs a pojedete na to nový místo. A otázka asi, která by zajímala lidi, jak se ti žije v Americe, tobě, z Chomutova, Jirkova, prostě z tohohle severních Čech a teď jsi v Americe, tak jak to pro tebe, jak je to náročný nebo jiný, nebo tak to by mě zajímalo. Tak já si myslím, že Herrnhut byl hodně dobrou přípravou pro mě. Vlastně v jednom smyslu jsem už jednou z domova odjela, takže to nebylo pro mě nový, protože když mi bylo 19, tak jsem se vlastně odstěhovala do Herrnhutu. A tam je hodně Američanů v komunitě, takže ta kultura mi nebyla úplně cizí. Ale určitě to byl jako velký přesun. Vlastně to bylo, ukončila jsem svůj život v Herrnhutu, opustila jsem všechny přátelé a vlastně už jsem nebyla blízko ani rodině v Čechách a tím pádem, že manželství je celá velká změna samozřejmě. Takže to byla docela teda velká změna, taky jsem měla spoustu zdravotních problémů hned, jak jsem přijela.
ale obecně si myslím, že jsem se hodně přizpůsobila. Přijde mi, že to spíš, že by to bylo velký přizpůsobování, kdybych se vrátila zpátky teďka. Ale že jakoby opravdu se tady cítím doma. Uh-huh. Akorát samozřejmě každý ví, že jsem odtud, protože mám přízvuk silnej. Ale je to hodně zajímavý přemýšlet nad tím, jak jsem se změnila, a asi to člověk nedokáže poznat, až dokud se zase nesetká s tím starým prostředím, ale jednak teda vlivem mýho manžela a jednak vlivem Ameriky si myslím, že se ohledně mě hodně věcí změnilo se sebevědomím a s tím, jak se zajímám o svět a o dění ve světě. Asi na to má vliv to, že jsme v národě, který hodně ovlivňuje celý svět, a tím pádem mě to zajímá mnohem víc teď, než když jsem byla v Čechách, přestože politika. A řekneš nám teda něco o té vaší budoucí službě, jestli o tom chceš mluvit, nebo můžeš mluvit, nebo... Je. Takže asi před 10 lety nebo 12 lety už Caleb měl na srdci vlastně jakoby školu řemesel, kde by se mladí lidi učili, jak prostě použít své ruce, ať už to je v jakýkoliv praktický oblasti, jak prostě postavit barák, jak pracovat se dřevem, jak instalovat záchod, jo, prostě praktické věci. A škola, kde by vlastně lidi přišli a mohla by to být taková učednická škola, ale s hodně praktickýma schopnostma. A pak by mohli být na misi s tím, anebo začít prostě firmu, nebo cokoliv, kamkoliv je vlastně Bůh povede. A tak prostě měl tamhle ten sen a on tak jako rostl přes ty roky, a potom asi před 8 lety mu Bůh řekl, kde to má být. A právě to bylo to místo, kam se stěhujeme. A tak od té doby vlastně prostě čekal, kdy to Bůh prostě naplánuje, protože věděl co a kde, ale ne kdy. A právě jak jsme se modlili po vašem času v Arizoně, co je dalším krokem, tak jsme získali hodně potvrzení, prostě, že je čas odstěhovat na tohle místo. A Bůh nás opravdu vedl, přestože to byl ten celý rok vlastně mezi tím, kdy jsme čekali, až se to konečně stane, tak když jsme se setkali s tamní komunitou, tak jsme zjistili například, že z těch 200 lidí, kteří žijou v té oblasti, je asi polovina lidí spojených s Wyvermem. My jsme neviděli vůbec, co čekat, neznali jsme nikoho. A okamžitě jsme měli hodně prostě spojení srdcí, kdy prostě to byly lidi, kteří přemýšlí stejně, kteří milují Pána a mají prostě stejnou mentalitu ohledně spousty věcí. A to prostě nám bylo jasný, že to Bůh připravil. A když jsme se jim sdíleli o téhle vizi, tady toho vlastně ranče nebo farmy, která by zároveň byla tou učednickou školou, tak všichni prostě byli hrozně nadšený. Nejenom otevřený to slyšet, ale spousta lidí potvrdilo, že prostě Bůh promluvil o podobných věcech už k jiným lidem, tak nás spojili s těma dalšíma lidma a prostě bylo jasný, že to má Bůh naplánovaný a že to je větší než my. Že prostě to je něco, co chce opravdu dělat v té oblasti. No. Aha. Takže vy teďka budete mít další dítě. Máte syna, si říkala? Jsem rozuměl Natanaela, nebo... Říkala jsi, ano. Ano, no, ano. Tomu teďka jsou skoro 20 měsíců. Ano. Tak to je živé dítě, tomu rozumím, 2 roky, potřeba ho pořád hlídat. Asi, a teď budete mít další a manžel teda... Budete společně vlastně teda rozjíždět a máte tam teda místo, kde začnete dělat tu vizi naplňovat vlastně. Tak. No vlastně tam je problém s tím, že hodně věcí ještě nevíme. Jo. A vlastně tím plánem by bylo, že si pronajmeme něčí stodolu za začátku. A mohlo by to i vypadat tak, že prostě Caleb bude sám učit prostě jak pracovat se dřevem, nebo prostě to, co umí, on hodně všestranej ve svých schopnostech, takže prostě bude učit třeba skupinu 5 mladých kluků, mužů a zároveň prostě se s nima povídat o Bohu. Mohlo by to, nevíme, jak to přesně bude vypadat ten začátek, anebo by se to mohlo rozjet hodně rychle, ale finance na to nemáme, máme na to víru, nevíme, jak to bude vypadat. Taky samozřejmě máme teďka miminko, tak to nám zabere nějaký čas.
jako opravdu musíme důvěřovat Bohu. I na to místo, kde se vlastně stěhujeme, tak nebudeme mít spolehlivou vodu a elektřinu a nemůžeme tam být vlastně na déle než 2 měsíce, takže si budeme muset najít jiný místo v oblasti s tím přívěsem. A ještě řešíme, jak přesně a kde přesně a s kým přesně budeme rodit. Takže je to velký step víry pro nás, krok víry, promiň. Je to zajímavé, no. Rozhodně to je velká výzva, ale učíme se opravdu důvěřovat Pánu s tím, jak to všechno bude vypadat přesně. Mm-hmm, tak to já vám přeju, aby to vyšlo. Mně se stala taková, už jsem ti to psal do mailu, taková věc, že jsme byli před pár týdny s manželkou v Hernutu v Ochranově a když jsme se tam modlili jednou, tak jsem si na tebe vlastně vzpomněl a tak jsme se modlili za tebe a já jsem říkal, že tak jak vlastně člověk občas jede do Ameriky třeba na konferenci nebo někam, nebo jezdil, že jo, než byly ty lockdowny a pak přemýšlel ještě, koho tam navštíví, jestli se to třeba neprodlouží ten pobyt, jestli tak jako přemýšlel, tak jsem si říkal, já jsem myslel pořád, že jste ještě mezi těma Indiánama, tak jsem si říkal, že by bylo fajn třeba vás navštívit, i když vím, že Amerika je velká, vím, že to znamená výdaje, vím, že to znamená prostě další letenky třeba, ale říkal jsem si, že by mě to jako opravdu jako lákalo. Tak jsem to tak říkal manželce a modlili jsme se za tebe a za tvoji rodinu a potom druhý den vlastně jsem se skontaktoval s tvojí mámou, s tvojí maminkou zase ohledně jiný věci, ale byla to taková zvláštní schoda vlastně, taková jako, že jsem si na tebe vzpomněl a hnedka druhý den vlastně jsem mluvil prostě nějak, jsme si zavolali s tvojí mámou. Takže to bylo takhle, já dostávám ty maily nepravidelně, který posíláš, takže trošku člověk má nějaký obrázek, tak jsem rád, že takhle spolu můžeme mluvit, jsem rád taky, že lidi, kteří tě znají, ať už z toho křesťanského společenství Jirkov, nebo z Hernutu prostě, nebo i odjinud z KSU, takže trošku vidí, jak vás Pán Bůh vede a co děláte, tak to je moc fajn. Tak vám samozřejmě přeju boží požehnání. Když jsi říkala vlastně o té vizi těch řemesel, tak jsem si říkal, že tady už, že mě to připomíná jednu takovou skupinu misionářů, kteří byli takový hodně na ty řemesla. Moravští bratři, že jo, vlastně z Hernutu, když vyráželi, tak to většinou byli řemeslníci a nebyli to profesionální misionáři, kteří by měli nějakou podporu. Proto mi to právě hnedka chytlo za srdce, ten když Kejle se to se mnou sdílel ještě předtím, než jsme se vlastně dali dohromady, tak jsem si říkala, ne, to já už mám na srdci dávno, nejenom kvůli Hernutu, ale i osobně, protože ráda pracuji rukama a tak dále, no, to zase, no, takže to hnedka bylo jednodušší se k tomu celým srdcem připojit. A vlastně, jakoby, že jo, potom hraběti Zinzendorfovi ten nejznámější Kristián David, že jo, který tam přivedl tu první skupinu těch imigrantů z Moravy, tak byl sám desař. A bylo tam, když vlastně pomáhali stavět hraběti Zinzendorfovi ten jeho zámek, který tam je hnedka vedle v té vesnici a Kristián David tam pracoval, tak a pak se dozvěděl zase, že je nějaká skupina, která by ráda prostě utekla z Moravy, protože mají pronásledování kvůli víře, nekatolické víře, tak on tam nechal tu sekeru svoji ještě i klobouk a hnedka utíkal, což trvalo několik dnů se na tu Moravu dostat pěšky, aby jim pomohl. Jo. Tak to jsou takový historky, které jsou inspirativní. Takže to je moc fajn. Já nevím, jestli by si chtěla něco vzkázat do Čech. Asi se tě nebudu ptát na nějaký jako politické věci nebo tak, protože tady se o tom dost píše, dost mluví, lidi, kteří to zajímá, tak si to vyhledají, protože těch Čechoameričanů je hodně. Nevím, a jestli chceš něco vzkázat nebo něco ještě říct? No, tak určitě bych ráda hrozně pozdravila všechny kamarády a známí v Čechách. Já hodně na všechny myslím. Někdy si říkám, že se mě lidi ještě pamatují a pak mi občas někdo napíše a je to strašně milý pro mě. Takže ráda určitě uvidím nějaký e-maily, jestli se lidi vzpomenou a určitě mi všichni chybí a nevím, kdy se tam podíváme teda.
je to takový zvláštní mít teď úplně jiný život, být manželka a matka a vlastně všichni mě znají jako svobodnou holku mladou, takže, takže bych se ráda představila se svojí rodinou znovu všem. Ale to, no, ale rozhodně všichni chybíte a moc děkuju za všechny modlitby, za všechnu podporu. Je to obrovským požehnáním a ať vám bůže. Takže když si lidi vzpomenou, budou se modlit, tak je to fajn. Když ti napíšou nějaký pozdrav, tak budeš taky ráda. A pokud vás prostě Pán Bůh vede do nějaký určitě misijní činnosti, tak když vás někdo třeba i podpoří jinak, tak taky budeš ráda. To tak je, protože já jsem si z těch dopisů, který si posílala, uvědomil, že znovu uvědomil to, co vím, že samozřejmě my ten obraz někdy o té Americe máme trošku zkreslený, protože Amerika je země, kde se dají vydělat velký peníze, ale je to země, kde jsou i bohatý lidi, i nebohatý lidi a jsou tam oblasti, které jsou opravdu ne moc bohatý a když je někdo ve službě nebo na misi nebo začíná, tak a prostě nemá prostě nějaký vydělaný peníze super, tak to nemusí být úplně lehký ten život, jo. Tak jsem si to nějak z toho uvědomil, když tak se předěláváte prostě starý přívěs, který jste dostali darem a pak jste zjistili, že je napůl schnilej a dáte si to dohromady a vlastně jak žijete z víry, tak je to zase trošku jiný obraz té Ameriky, než třeba na kterou lidi nebo lidi mají různý představy. Takže to je takhle. Oni se lidi často neuvědomí, že věci taky hodně stojí, nejenom, že se dá vydělat hodně peněz, což je pravda oproti Čechám, ale třeba ty domy v té oblasti, kde se stěhujeme, když jsme se dívali na ten vlastně trh, tak jsou vždycky kolem milionu dolarů. Takže ano. To nebylo pro nás samozřejmě žádnou možností. A prostě, takže a nájem taky vlastně není ani nic k pronajmutí, i kdyby bylo, tak je to trochu vyšší, než bychom si mohli dovolit. Takže vlastně to, bychom si mohli třeba něco menšího pronajmout, ale nic není k dispozici, takže tím pádem ten přívěs a my jsme takový dobrodruzi, takže nám to nevadí. No, ale zažil jsem návštěvu u jedné sestry misionářky, která byla velmi pokročilého věku, přes 90 let a byla hodně let na misi na Filipínách s manželem a když se vrátili do svého rodného města Litic, česky Litice, což je město, které založili moravští bratři v Pensylvánii, a vlastně neměli nic a vlastně se na důchod vrátili domů, ale vlastně neměli ani peníze, ani bydlení, tak jim tam někdo věnoval darem prostě historický dům z doby moravských bratří, ovšem udržovaný, renovovaný, prostě jako nejstarší dům v té oblasti, ale ve smyslu historickým, ne ve smyslu, jako že byl v nejhorším stavu a prostě jim ho někdo dal. Tak Pán Bůh dělá takovýhle věci, tak to mě potěšilo. Ona už řekl, že nám dá dům, akorát nevíme, kde to bude, tak mu důvěřujem, že to bude ve správném čase. A nebo třeba ho manžel s těma studentama postaví, to je taky možný. No, jo, to je taky. Dobře, takže já jsem tě rád slyšel, akorát teda si nezareagovala na to moje přání, že třeba, kdyby jsme nás třeba přijeli na pár dní navštívit, to bychom hrozně rádi. Ale muselo by to vyjít, jo, protože většinou třeba prostě to je Pensylvánie, což je od vás asi daleko, že jo? Docela asi bych se tak typnul pár hodin letu. Napříč celý vlastně. Pár hodin letu to bude. Ale rozhodně jste vítaný a kdokoliv jiný mě chce kontaktovat, že by se rádi podívali, tak já vždycky strašně ráda uvidím známý z Čech a to by bylo určitě úžasný, je to prostě akorát, to bylo velkým požehnáním. Akorát to neslibuj plošně, jako budeš na YouTube, jo, tak to prostě neslibuj plošně. Jo, jo. To je pravda, no. Musí to být... Nejdřív mi napište. Musí to být někdo, kdo tě zná, tak to je důležité. Na konci bychom mohli říct, že kdyby byl někdo třeba, kdo tě zná, nebo se modlí, nebo ví o tobě a
je třeba z církve, nebo, ale nemá třeba ten kontakt, tak se může asi obrátit na mě nejlépe a já mu třeba můžu dát na tebe, já nevím, mailovou adresu nebo něco a ty uvidíš pak, jestli prostě nějak, když to bude někdo opravdu známý, kdo třeba pouze nemá kontakt, tak si s ním třeba můžeš napsat asi. Pozdravuj manžela Kejleba, to zná česky Káleba, takže jsem si říkal, jestli jste to neudělali stylově, jakože manžel je Káleb, tak syn Jozue, ale vy máte Natanaela, dobře. Tak ho to nám Bůh dal to jméno. No. Ano, já to rozumím. Tak ho pozdravuji je oba teda a děkuji ti, že jsi udělala čas, jenom prozradím, že tam je o 9 hodin méně, takže vy tam máte ráno a my už tady máme jaký podvečer. Děkuju, hodně požehnání, ať vám vyjde ta vize. Je skvělý mít manžela, který umí věci vyrobit a opravit, to je úžasný. Prostě to by taky moje manželka si přála třeba, jo, nebo tak. A taky něco jako zvládnu, no, ale jako asi toho nebude tolik. Takže pozdravuji všechny, ať ti Bůh požehná, měj se hezky. Vám děkuju, že jste to sledovali, omlouvám se za případné nějaké výpadky, tam byl jeden výpadek v tom prostě v signálu internetovým, tak to se omlouvám. Děkuju, že jste sledovali, mějte se hezky, ať vám Bůh požehná, tobě taky a doufám, že se uvidíme, uslyšíme nebo nějak zase příště, Váro, měj se pěkně. Ahoj. Moc děkuju. Ahoj.